Takže zdravím lidi, já vás vítám u dnešního videa na tomhle kanále. Dneska si rozbalíme haul z Mulebáje, 5kilovej, takže si myslím, že není na co čekat a můžeme jít na to. Takže jo, tady máme ten 5kilovej haul, jakože fakt bomba, že good. Já to asi teda rozbalím, kabelmizovat, rozbalíme to. Myslím, co já tady rozbaluju, vy můžete dát like, odběr, se zvonečkem samozřejmě, protože těchto videí bude vycházet víc. Budeme postupem času objednávat víc a víc. Tak jo, máme to tady, já to dám takhle na zem. A první věc, tady to rovnou rozbalím. První věc, myslím, že bude možná Polo Ralphe Mikina, uvidíme, otevřeme. Ano, je to Polo Ralphe Mikina, jak vidím, podíváme se do ní. Koukneme. Jo, je to Polo Ralphe Mikina s bílým tím, skvělý matoroš. Má to i tagy samozřejmě, myslím. Má to i tagy, takže tady vidíme ještě tag, že jo. Pěkný, má to tagy teda. Akorát si myslím, že na normální Polo Ralphe Mikině je tady napsaný, že to jde jakoby poznat, ale když se vám na to nikdo nekouká zblízka, tak to nikdo nepozná. Myslím si, že je dobrý. Dáme sem. Tkaničky myslím, že taky dobrý. Asi jo. Dobrý, tak jo, máme tady další. To asi taky bude Polo Ralphe, myslím. To bude ale červená. Jo, je to červená. Podíváme se i na ní. Samozřejmě bral jsem to od stejného kupce, samozřejmě má to být dobrý, jo, všechno jako dobrý. Tam měla taky stejný. Podíváme se na to. Tady to je nějaká jinak zabalená. Ano, samozřejmě tady máme červený logo Polo Ralphenu. A tagy. Taky má tag, taky samozřejmě. Ovšem zase není Polo na tom. Ovšem tak jako to se, samozřejmě máme tady úplně všechno, jo, tady takhle, tohle. Takže já si myslím, že good, má trošku taky dobrý. Úplně stejný jako ten první, takže dobrý. Jako máme tady další věc, ale to si myslím, že jsou Cortez kraťasy. Podíváme se do ní. Ano, jsou. Jsem prostě dobrý odhad cenu. Tady se rozbalujou samozřejmě. Krásná krásný, jo, takže dobrý. Podíváme se sem na tyhle. OK, tak to vypadá hodně dobře, jo, ty jsou hodně dobrý. Podíváme se, jestli to má tag. Ano, má to tag tady, krásný, jakože hodně dobrý. Takhle jako tagy to má samozřejmě, jo, takže dobrý. Tkaničky to má super, matroš, dobrý, i to logo je krásný. Myslím si, že to vydrží hodně praček. Ovšem, tady podle mě možná nějaká chyba. Uvidíme, nevím. Takže tak, ale jinak vypadají dobře, jo? Myslím si, že by to moc lidí nepoznal. Takže tady máme další věc. Ovšem, tato je pro ženy. Je to prosím pěkně dieselbag. Já tady takhle nějak otevřu. Tak, tohle je jakoby dieselbag. Nebylo hnedka jasný, protože to bylo malý, takže takhle dieselbag, jo. Podíváme se dovnitř. Samozřejmě krabič super. OK, takže tady máme ten diesel. Já to budu muset z toho vyndat. Ty kráso, tak ten je dobrý. Ten je jakože solidní. To si myslím, že je jako dobrý. Jakože se podíváme dovnitř, ano. Samozřejmě tak. Je tady i vevnitř štítek dieselu, já nevím, jestli to uvidíte. Jo, uvidíte. Tak štítek dieselu, to je good. Je i celkem prostorná, takže dobrý. Myslím si, že není moc poznat od rozdílu jako s reálnou, takže dobrý. Podíváme se, co k tomu ještě máme. Jsem k tomu přišel samozřejmě sáček, že jo. To bylo delší to, ramínko, nebo jak se mu říká. Tady od dieselu ještě to, že se tam může přidělat, to je dobrý. Potom nějaký ksak asi od nich, no. A ještě tady máme taštičku od dieselu, jo. Vypadá to skvěle, jakože vypadá to hodně good. Tohle je jako dobrý produkt, jakože hodně dobře zabalený, i krabice není poničená. To si myslím, že dobrý. Teď to dáme zpátky, já to pak nějak srovnám, ale teďka na to nemáme čas, takže tady máme pořádný haul. To si dám třeba sem zatím, tak to dám k tomu. Tak, další produkt teda, podíváme se na něj. Ještě mám dvoje boty, ale se pak podíváme taky. Ale teďka tady máme Cortez, Stussy tričko. Jo, vypadá to taky skvěle, akorát to tričko je trošku divně jako pofiderně zabalený. Jo, tady ještě jako něco nalepený. No to nevadí. Podíváme se dovnitř. OK, tak to vypadá v pohodě. Stussy samozřejmě. Made in Mexico, taky tady samozřejmě. Asi nezaostří. Akorát ten potisk je takovej. Když jdete do HMK, vyperete to, tak se vám to třeba takhle jako slepí.
jo, když to vyberete, ale myslím, že je asi dobrý, možná to má i normální susy, teďka nevím, ale jako good, asi, jo. Stálo to pár korun, já vám to tady vždycky dám na obrazovku takhle vedle mě třeba, nebo tady, aby se viděli, jo, takže já tady zase složím, dám to sem a jdeme teďka na boty. Na to se těším, jakože extrémně. Na to se extrémně těším. Takže, teďka první tady rozbalím. Takže Adidas, Yeezy Slidy. Ta krabice vypadá trošku už poničeně, jo. Tady vidíme, že jakoby je to trošku poničený, jo. Tady Yeezy Slidy, tady ten čínský znak, to nevadí. Vypadá to trošku poničeně, ale nevadí. Podíváme se na ty boty, doufáme, že ani ty nejsou poničeny. Tyva, ale teda nejde to z toho, jak je to zbytý. OK, tady jedna, tady druhá. Nic jiného tam není, takže to odhazujeme a podíváme se na boty. Boty vypadají v pohodě, Adidas logo tady mají. Zezadu samozřejmě taky good, vypadá to v pohodě. Jo, vevnitř, já nevím, jestli to bude vidět, ono to asi nebude vidět. Ale je tam i napsaný jako Yeezy tady z té strany, tak tam je napsaný Yeezy. Ta druhá bota taky good, Adidas samozřejmě. Jo, teďka tam jde vidět, tam je napsaný Yeezy, jo, takže good. Akorát tady ta je trošku větší prohlubení, ale to asi nevadí. Chodí se na tom asi good, protože má to ty dobrý takže dobrý. A teďka, zlatý hřeb večera, boty, další. A je rozbalím tady. A máme tady nějaký bordeaux, nevadí. Samozřejmě Air Forcey, akorát ta krabice taky, že jo. Trošku poničená, jakože celkem dost. Kinka, tak doufám, že budou v pohodě ty boty, protože jestli ne, tak nebude v prdeli. Ano, samozřejmě, boty, super, boty good, dobrý stav, si myslím. Má to ten tag, takže dobrý, podíváme se na ně zblízka. Samozřejmě tady máme ten Air Force One, to jak dáváte přes ty boty, prostě tu věc, ten papír. Podíváme se na obě boty, ale nejdřív na jednu teda. Jo, vypadá jakože dobře, akorát tady něco, to se ušmykne, když tak, to je cajk. Boty good, si myslím, že vypadají good. Nike Air Force One, je to tam vidět, má to i všechno, tady vypadá, akorát tady podle mě má být něco napsaný. Možná ne, možná se jenom mýlím, ale asi ne. Jo, vypadají dobře, Air Force tady mají, Nike 2 R-ka to tam má taky, ale to asi neuvidíte, jo, tyka, 2 R-ka to tam má, takže good. Vypadají hodně dobře, i tkaničky vypadají skvěle. Air Force One samozřejmě dobrý, jsou dobrý. Ještě tu druhou botu se podíváme a to je zatím dneska jakoby všechno z tohoto haulu. Jo, ta krabice vypadá teda trošku jako zašle už. Jo, ani vevnitř to nevypadá moc dobře ta krabice, ale tak je to přece jenom z Mulebáje, jo. Takže nebudeme čekat jako zázraky, že jakoby krabice přijde v pohodě, protože jde to až z Číny. Když se podíváme na, jo, vrací se, je to dobrý. Je to good, samozřejmě všechno tady zase sedí, jo. Zase jakoby 2 R-ka tam jsou. Jo, Air Force jsem jedny vlastnil jako reely, takže to je dobrý. Hvězdičky taky seděj, takže dobrý. No to není backtag, nevím, jak se tomu říká. Ale taky se vrací, jo, je to dobrý. Air Force One taky tady je, tady už teda není tag, protože ten je na tamtý. Ale vypadá to všechno zase dobře, že jakoby tkaničky zase sedějí dobře, boty sedějí 100%, jo, takže super. A dneska by tohle bylo všechno pro tohle video. Doufám, že se vám to líbilo, jestli toto video bude mít lajky a tak, odběry, ohlasy samozřejmě, tak natočíme další. Když tak bych si třeba jsem někoho přizval, protože ten haul není celý můj. Je to i jednoho takového kamaráda a s ním právě jsme to objednávali. Akorát se nevidíme často, takže jsem haul udělal sám. Příště by to mohlo být dohromady. Jo, je to 5kilový haul a uvidíme se příště.